Keď si ho cháďa kačárek ľudí. A masičko mu dej ešte. Mluvte. Ty vypadáš záchodová deska, víš o tom? Ty si, ktoré tu monče, že nenadávaš až do matky, ktoré tu monče, a vypadáš, že... A tam to už tě nechce, jo? Že jíš jak popelnice, ty vole. Nadávej Katěnu. Hej, záchodová deska! Ona tě nechce, tam ta... Vyjde nám tam, more! Záchodová deska. Ona ti tam ta nechce, ta... Nadávej jí, kam mají? Tam ta tě nechce! Je to koliaka? Dík záchodová deska, dík! Dík ty oči! Že tu mu čendila si? Baba. Jo. A baba. Hej, ta džina už tě nechce. Baba. Nadávej Katěnu. A ta džina ti nechce, už nechce Lukáška. Běž. Kvalita. Jo, je. Ano jo? A baba. A čaj, co ty čaj A děláš? baba. Nadávej Katěnu. Ej, pane, záchodová deska, more! A baba, ne? Ej, pane, záchodová Že baba deska. čaje si. Tača, baba. A prosím, jak záchodová deska. A kdo je její matka? Ty oči. Já to řeknu. A kdo je její matka? Monča. Monča. A kam půjde Monča? Matky. Tak, Já dobré. to řeknu manče. No a co čaj, tak to řekni. A tam to tě nechce, já chci Lukáška, jo? Ty jsi Mimi. Ty záchodová deska. Ty, pojď na popelnice. Dick, nejez. Ty oči. Nechceš? Dobře ti tak, záchodová Ještě deska. já. On taky. Jakaj. Hej! Bej to zanese do kuchyně. Nech tady, ona to zanese kačena. Ja. Ty, keď po sebe umí uklízet kačeno? Jo, záchodová deska, běž už, nebo spadneš.